Když jsem se rozhodl sdílet veřejně tuto sérii textových zpráv a skript, byl jsem tak trošku na vážkách, protože jsem úplně nevěděl, jak to prezentovat. Protože obvykle, když učím nějaký koncept, tak chci, aby byl pochopený přesný důvod, proč ten koncept funguje, než abych učil, jak funguje. Nicméně jsem se rozhodl, že vás chci naučit věc, která vám co nejrychleji přinese obrovské výsledky. A tak jsem se rozhodl výjimečně sdílet tento skript. Věc, kterou naprostá většina chlapů dělá špatně při psaní s holkou, je to, že prostě neví, kde se právě teď v interakci nacházejí. Neví, jestli se té holce líbí a je čas jí pozvat ven, nebo jestli její zájem slábne a je potřeba ho znova obnovit. A tak to nejdůležitější, co vám teď můžu dát na začátku svého systému, jak si s holkou psát, je způsob, jak přesně vědět, kde se právě teď nacházíte a co máte dělat dál, abyste ji dostali ven, abyste ji dostali na rande. A to je přesně to, co vám v tomhle videu ukážu. V první řadě je potřeba si uvědomit, že každá zpráva od holky, kterou jste kdy obdrželi a kterou v budoucnu obdržíte, spadá do jedné ze čtyř typů zpráv, které vám holky můžou napsat. Existují pouze čtyři různé typy zpráv a my se na tyto zprávy teďka podíváme. První zpráva je nějaký ignor, to znamená, že holka vám vůbec neodepíše. Druhá zpráva je něco, čemu říkáme shit test. Třetí zpráva je nějaká logická zpráva. A čtvrtá zpráva je pozitivní zpráva. Každá zpráva, kterou jste obdrželi, spadá do jedné ze čtyř těchto kategorií. A když se na tyto kategorie podíváte, tak uvidíte celé spektrum zpráv od holky, které se vůbec nelíbíte, až po holku, která o vás má očividný zájem. Takže pokud holka neodpovídá, tak ještě máte před sebou kus práce. Pokud vám napíše něco, co je jednoznačně pozitivní, je to super a měli byste ji rovnou pozvat ven. Pokud dostáváte takzvaný shit test, což je nějaká nepříjemná pichlavá poznámka na vaši osobu, nebo píše něco logického, je to pořád lepší než ignor a jste pořád blíž k pozitivní zprávě. Pokaždé, když dostanete od holky zprávu, můžete ji okamžitě zařadit do jedné z těchto čtyř kategorií. Nic jiného než tyto čtyři typy zpráv vám prostě holka nemůže napsat. A na základě toho následně potom budete vědět, kde právě teď se v konverzaci nacházíte, co je potřeba té holce odepsat. V podstatě jde o to, že čím méně se vám konverzace daří, tím více musíte předat svou osobnost a nabídnout hodnotu a udělat ten chat zábavným, aby se věci vyvíjely lépe. A když se chat vyvíjí dobře a dostáváte pozitivní zprávy, tak můžete potom ten chat takzvaně uzavřít, to znamená eskalovat nějakým způsobem tu konverzaci, to znamená pozvat ji ven. Chybu, kterou dělají muži, je, že konverzace si vyvíjí opravdu špatně a oni se snaží eskalovat a uzavírat tu konverzaci za každou cenu. Ne, to není žádná direktivnost ani dominance, to je nevykalibrovanost a nedostatek sociálních dovedností. Když holky sotva odpovídají a kluk napíše holce odstavec, ona odpoví o 3 dny později s jednoslovnou odpovědí a oni zase napíšou, že by s ní rádi šli ven, tak to nikdy fungovat nebude. Ta holka není dostatečně zahřátá. Na druhou stranu stává se i to, že vidím holky, které reagují extra pozitivně na kluky a kluk prostě pokračuje v konverzaci a píše dál a dál a nikdy ji nikam nepozve. Když si s holkou píšete, konverzace se musí posouvat, musí mít nějaký směr a konečným cílem toho SMS-kování, toho psaní si s holkou je dostat ji ven do reálného světa, protože je mnohem lepší mít sex osobně než přes telefon. Pojďme se teďka podívat na každou jednotlivou zprávu, kterou od holky můžete dostat a jak na ní reagovat tak, aby se ta konverzace někam posouvala. První zpráva je nějaký ignor, to znamená nějaké ticho. Ticho je takový bod nula. Prostě teďka se momentálně nenacházíte nikde. Pokud vám holka neodpovídá, tak jste na bodě nula. Takže to, co musíte teďka udělat, je dostat se od nikud někam. A velmi dobře funguje to, čemu říkám hodnota do prázdna. Prostě jenom napíšete něco cool, něco zábavného, něco vtipného, něco zajímavého a nic od toho nechcete naspátek. Protože pokud vám holka dala ticho, dala ignor, je velmi pravděpodobné, že další odpověď, kterou dostanete, bude taky ignor, pokud budete po ní něco požadovat. Takže pokud pošlete něco, co je velmi needy, nebo něco, co vyžaduje odpověď, kde je nějaká otázka, tak pak samozřejmě dostanete ignor opět. A masivně byste si v konverzaci ublížili a ztratili svoji hodnotu. Pokud však pošlete něco zábavného, vtipného, zajímavého, co nevyžaduje odpověď, tak jednak je větší pravděpodobnost, že odpověď dostanete. A jednak, pokud odpověď nedostanete, není to tak velký problém, protože ani nic nepožadujete. Pokud říkám hodnota do prázdna, tak si představte třeba zábavný příspěvek na Facebooku nebo nějaký malý tweet, který byste sdíleli s přáteli. Může to být něco, co je prostě zábavné, vtipné nebo třeba nějaké memy.
Je ale potřeba se zamyslet nad tím, ať to má nějakou relevanci. Když třeba pošlete holce nějaké vtipné video zvířatek, tak spoustu holek na to zareaguje. Nicméně reagují tu na tu kočku s tím vysávačem, která se tam hraje, nebo na jako vtipné zvířatko, ale nereaguje na vás. Takže je lepší, když ta zábavná, vtipná nebo zajímavá zpráva, která nabízí hodnotu, se nějakým způsobem dotýká tebe i jí. V podstatě jí posíláte nějakou zajímavost ze svého života, nebo zajímavou malou anekdotu, nebo super obrázek, nebo něco podobného a je vám jedno, jestli na to zareaguje. Prostě jste nezávislí na tom výsledku a pokud odezvu dostanete, skvěle. Pokud ne, jenom jste se s tou holkou podělili o něco skvělého nebo vtipného a dáváte. Nic si neberete nazpátek. Takže pokud posíláte hodnotu do prázdna, velmi důležité je neptat se na nic. Velmi důležité je nesnažit se posouvat tu konverzaci směrem k rande nebo nějakým způsobem eskalovat, když neodepisuje. Druhý typ zprávy, kterou od holky můžete dostat, je takzvaný shit test. To je o něco lepší, než když holka neodepíše vůbec. Mlčení je zdaleka nejhorší. Pokud ti holka ale dává takzvané shit testy, znamená to to, že věnuje čas a úsilí tomu, aby odpověděla. Když tě testuje, tak se jí zkrátka líbíš. Shit test je takový filtr, které na tebe ženy aplikují, aby zjistili, jestli jsi dostatečně hodnotný, jestli jsi dostatečně sebevědomý, jestli jsi dostatečně vtipný, chytrý, zábavný a tak dále a tak dále. Zjišťují, jestli jim stojíš za jejich odpověď a jejich čas a jestli se nerozsypeš nebo neurazíš, když holka tě trošku popíchne. Prostě jestli jsi emocionálně stabilní jedinec. Pokud tě holky testují, měl bys předpokládat atraktivitu z její strany. Pokud by o tebe vůbec zájem neměla, tak proč by tě zkrátka testovala? Myslíš si, že by testovala nějakého bezdomovce? Klíčová věc u shit testu je prostě projít tím shit testem. A to je vše. A podobně jako ve skutečném životě jsou i v online světě 4 způsoby, jak ten shit test projít. Pojďme se podívat na nějaký příklad takového shit testu. Holka ti může například napsat, tohle píšeš všem holkám a tady jsou odpovědi, které můžeš použít. Můžeš s ní zaprvé souhlasit. Můžeš napsat něco jako jen těm, které stojí za to, nebo jen hnědokým blondětým holkám, co mají rádi psy, když má třeba v profilu psa. Nebo jen, jo, prostě souhlasit. Druhý typ odpovědi je přehánět, jo? To znamená, můžeš jí napsat něco ve smyslu všem. Dneska jsem to napsal jenom 38 holkám. Třetí způsob je misinterpretovat tu její zprávu. To znamená, můžeš odpovědět něco ve smyslu, připadáš si jako každá holka, já si myslím, že jsi originální. A čtvrtý způsob je ignorovat. To znamená přejít na úplně jiné téma. Můžeš jí napsat třeba, máš ráda psy? Když projdeš tím shit testem, v podstatě tím říkáš, že máš zajímavý, skvělý život a nějaké pichlavé poznámky tě žádným způsobem nerozhodí. Když proskočíš tu její obruč, kterou ona nastavila, prostě se jí budeš kvalifikovat, znervózníš, urazíš se nebo začneš se jí vysvětlovat a logicky argumentovat, tak končíš. Nesmíš na ní být příliš reaktivní a místo toho být zábavný, hravý a nebýt příliš závislý na tom, jak na tebe reaguje nebo na tom, jak to celé dopadne. Tam spoustu chlapů totiž končí. Neprojdou testem a pak se ptají, proč ta holka ztrácí zájem. Nebo to podělají tak, že projdou shit testem a pak se ptají na její plány a snaží se tu konverzaci hnedka eskalovat. To z nich dělá ještě více toho needy kluka. Zkrátka jim to vezme moc v té interakci. Projítí shit testu z tebe udělalo nezávislého na výsledku, tak si hned potom, co projdeš ten shit test, nesnaž ukázat opak. Vzpomeň si sám, jaké to je, když ti holka napíše něco složitého, něco pichlavého a ty nevíš, co s tím, nevíš, co jí odpovědět. A říkáš si, co mám dělat. Přemýšlíš o tom, rozepíšeš zprávu, smažeš ji, dáš si mobil do kapsy, rozepíšeš zprávu, dáš si ho zase do kapsy a si tím posedlí, prostě nevíš a nakonec něco pošleš. A ve chvíli, kdy se to odešle, tak si uvědomíš, sakra, to je hrozné. A holky si tímhle procesem procházejí taky. A když je občas postavíš před hotovou věc a občas jim trošku něco stížíš, tak jim tím umožníš, aby do toho vložili trošku úsilí a trošku do té interakce investovali. Takže taky můžeš dávat takové shit testy. Pokud jim totiž na konci každé zprávy položíš otázku, nebo jim příliš usnadníš odpověď, pak tento proces nikdy nezažijí a můžou si myslet, že tě mají jistého a to je přestane v té konverzaci bavit. Pokud jsou tvé zprávy příliš nevýrazné a není důvod na ně reagovat, to je taky problém. Klíčové je dát jim emocionální důvod k reakci na tvoji zprávu. Třetí typ zprávy, kterou od holky můžeš dostat, je nějaká logická zpráva. Určitě to znáte. Logické zprávy jsou sice nudné, ale dobré věci. Ta holka ti věnuje čas a úsilí, aby ti napsala. To znamená, že se jí líbíš. A přesto většina chlapů uvízne v této pasti online psaní. Proto jsem vyvinul jednoduchý formát, který vám pomůže z té pasti uniknout. Jak se teda vypořádat s těma logickýma zprávama?
následovně. Ty můžeš tu její logickou zprávu okomentovat a následně tu konverzaci posunout vpřed. Pokud dostaneš logickou zprávu, která je buď negativní nebo neutrální, odpověste zprávu, která je logická, ale trošku flirtující. Naopak, pokud vám pošle logicko-pozitivní zprávu, odpověste logickou zprávou, která se vychynule směrem k plánování vaší schůzky třeba. Platí zde teda následující rovnice. Logicko-pozitivní zpráva od ní rovná se logicko-logistický text od tebe. Když se podíváte na tuhle konverzaci, tak v tomhle případě jsme začali konverzaci, která je nejen logická, ale taky na neužitečné téma. Jo, ona tam říká něco, že nehledá někoho, s kým by se vyspala. Dobrá zpráva je, že ale reagovala. To znamená, já jsem postupoval podle toho formátu. I když v tomto případě to byly delší zprávy než obvykle, odpověděl jsem na její logickou část a potom jsem posunul tu interakci dál tak, aby nebyla příliš brzy nějakým způsobem zavazující. Čtvrtý typ zprávy, kterou od holky můžeš dostat, je pozitivní zpráva. S pozitivními zprávami od holky se pracuje velmi snadno. Když holky reagují pozitivně, tak začněte zasazovat semínko pro vaše budoucí plány. Nedělat hned plány a hned jí zvát ven, a začít pomalu zasazovat semínko pro budoucí plány. A tam je velký rozdíl. Spousta kluků zve holky na rande tak, že jim napíše ve čtvrtek večer na tomhle místě si dáme víno. Jen tak ničeho nic. A to je velký problém, protože za prvé si neověřil, jestli je vůbec ochotná s váma plánovat nějakou schůzku, nebo jak moc se jí líbíte a jestli je na to připravená. A za druhé, neznáš její rozvrh, že se může stát, že i když se s tebou chce sejít, tak prostě nemůže, protože zrovna něco má. Takže to, co obvykle dělám, pokud jde o plánování s holkou, je to, že udělám nějakou více stupňovou sekvenci. Hodněkrát to vypadá takhle. Kvalifikace plus neurčitý návrh plus uzavření. Takže jedním z příkladů to může vypadat například takhle. Kvalifikační otázka. Například, máš ráda pivo nebo víno? Ona řekne víno. Za druhé, neurčitý návrh. Jaký máš názor na filozofický pokec u sklenky vína o smyslu života? To často používám. Ona odpoví jednoznačně pozitivní. Za třetí, uzavření nebo přesunutí na jinou platformu. To znamená, napíšu, jaký máš tento týden program, nebo přijdeš si mě na Instagramu. Jednoduchá sekvence, která není příliš zavazující, ale která nějakým způsobem směřuje k tomu rande, k té schůzce. Takže to je proces o několika krocích a každý krok vás dostane o kousek blíž k uzavření. Stejně jako v obchodě, prostě musíme uzavírat, my si s holkama nechceme psát do nekonečna na těch sociálních sítích. Takže to není jenom o tom hned na ní vypálit pojď ven. Tahle sekvence má svůj určitý význam a určitý smysl. Takže v tomhle videu jsme se podívali na nějaký skript, ke kterému se můžete vracet pokaždé, když obdržíte zprávu od holky. A odteď budete vědět, na čem jste a budete vědět, jak na ní reagovat. Je extra důležité pochopit, kde se v interakci nacházíš a na základě toho pak budeš vědět, kam se vydat, co psát a kam směřovat tu konverzaci dále. A chci říct jednu důležitou věc. Neříďte se tím zcela slepě. Pokud vám vaše intuice říká, že zpráva, kterou byste teďka měli poslat na základě těchto pokynů, o kterých jsem dneska mluvil, je hloupá a nerezonuje s vaší osobností, věřte svoji logice a intuici. Ale tohle jsou 4 typy textových zpráv, které vám může holka poslat a v 90% případů ty odpovědi prostě budou fungovat. Ale pokud se vám zdá, že odpověď je hloupá, nebo pokud se vám zdá, že poslední zpráva byla zcela vytržena z kontextu zbytku té konverzace, berte to s rezervou a nedívejte se na to úplně černobíle. A pokud si říkáte, wow, to je skvělý základ pro typy zpráv, jak si psát s holkou a nikdy jste o těchto informacích nikdy neslyšeli, tak tohle je jenom zlomek informací, o kterých budu mluvit na dnešním vysílání, které bude úplně zdarma. A tam vám vysvětlím v podstatě kompletně každý jednotlivý vstup a výstup, všechny druhy jednotlivých konkrétních situací a případů a jak to implementovat do praxe, do psaní si s holkou, tak, abyste dosahovali opravdu, ale opravdu konzistentních a skvělých výsledků. Včetně ukázek a skriptů zdarma. Pokud vás tohle zaujalo, tak běžte teď na stránku webinarspatrikem.cz nebo klikněte na odkaz, který najdete u tohohle videa a vidíme se spolu na vysílání, kde vám odhalím všechno svoje know-how a dozvíte se tam i příběh, jak jsem si během 7 dní domluvil 10 schůzek pomocí internetové páky a jak se mi podařilo hacknout algoritmus a jak můžete i vy. Je to obrovská příležitost, o které spoustu chlapů vůbec neví. Takže klikněte na odkaz, který je pod tímto videem a vidíme se spolu na živém vysílání. To je z tohohle videa všechno a budu se těšit zase někdy u dalších videí. Mějte se super, čau.